Budete se prát, kluci, tam vzadu? To by bylo fajn. Ale to nevadilo, protože my budeme hrát s panou Jungle, tam se strašně hodí nějaká bitka. Ale jak vidím, ten chlapec už má nějaký otřený oční koutek. A právě odešel. Dobře. Nebude bitka, bude Jungle. Ale když se nevíte. Máme, pošlem na bodium. To. Mně se na to dobře kouká, že právě mám pořád otřené oči. Dobře, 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 přátelé. Takže my se pomaličku jsme se odsli do třetí třetiny. A já myslím, ne, tak jo, tak bude to písnička Jungle. 3-0 na hospodě. A užijte se s náma poslední zbytek našeho svadebce. Hrají. Thank you.